Servus a vítejte. Uvidíme, jestli se ten trend úplného domrdání každými se trošku změní, nebo aspoň trošku změní, protože tady to vypadá, že je potřeba sejmout jenom tuhletu. Takže já musím sem... Jak to, že nemůžu semhle dojít do prd... Proč mi to... Já musím na loď! A jdem na loď, vole! Štěstíčko to budem potřebovat. Štěstíčko určitě budem potřebovat. Ty vole, já pojedu jenom tady tři... Do prdele, vole. A navíc tady to vypadá, že jsem se dostal do slepý... Ne, nedostal jsem se do slepý uličky. A jak vylezu tady, ty vole? Můžu tady vylézt nebo nemůžu, vole? Tady to vypadá, že nikde není cesta k zakotvení. Jo, tady je cesta k zakotvení. Tak, uvidíme, jestli ta červená mrcha... To se solekl, ty vole. Jaký ptáci tady, ty vole. Normální, to už je ta hlavní. Asi jo? A to jdem ukončit. Jdeme na to. Držte mi palce. Co? Tak to je průser. Tak tohle je mega průser. Nemám tady něco, počkat. 2, 3, 5, 20, 16, 20. Tak je to jedno, já potřebuji tady ty hlavně, ty vole, sejmout. Tak, pojď. Ty vole, děláš si ze mě prdel. Ty vole, tohle nemůžu dát v životě, ty vole. Tohle v životě nemůžu dát, ty vole. Dvanáct až 17, 22. Já jdu na tuhle tu, vole, kundu. I když počkat... Hej, počkej! Ty vole! Fuh! Dobrá, 11, 4. Počkej, 4. 24, takže 16. Ne, já jdu na tyhle ty dvě, vole, zase. Já potřebuji sejmout tady ty střelecký kundy nejdřív, co nejdřív, ty vole. Oplať mu to, je mrtvej, dobrý, super. Ty vole. Jdi do prdele, ty kundo. 11 až 17, 14 až 9. Ale počkat, ne, tady toho sejmu. Jo, sejmem tohohle, vole. Super. Tady ta mrtka, ty vole, hele, kouzla, vole, to je jedno, vole, já pak můžu střílet, to je fuk. Oplať mu to. No, je mrtvý, dobrý. Dobrý, máme ještě nějaký kouzla, nebo ne? Manu, ty vole, 90, vole, no, počkat. 2, takže 3, OK. Tak, super. 5 až 9, 7 až 11, hele, oni, no, tak ono je to asi jedno. 9, super, tady ty jsem, oplať to! Dobře. 4 až 5. Končíš. Díky. 2, 5 nebo 2. Je to jedno. Ty vole, dobrý. Ty vole, dobrý. Ale ty kreténe. A ještě jednou. A ještě jednou. Tak. Nezabíjej mě. Pokud mě zabiješ, semře se mnou i Tierova magie.
Jestli ti dám milost, záleží jen na mě a na tom, jestli si ji zasloužíš. Dej mi ten svitek a já rozhodnu o tvém osudu. Vykoupím svůj život za věc, kterou hledáš. Svitek. Za můj život. Z nás dvou se dá věřit jen mně. Dej mi ten svitek a můžeš jít. Přísaháš? Na svou čest a na čest Iron. No! O, skvěle. Od elfa nemohu žádat větší přísahy. Tady, vezmi si ten svitek. Já půjdu. Ne každý den se mi poštěstí zabít dračího rytíře a dostat za to odpuštění. Něco mi... Nepřísahal tak. Něco mi říká, že jsme ji neviděli naposled. Ty vole, to je hodně slušný. Tak to se podařilo hodně dobře. Nevím, jestli bohužel nebo bohudíky hodně rychle. Já nevím, jestli bych to tady měl ukončit. Ale jo, ukončíme to. Protože... Moment. To už je pátá mise. Což znamená poslední. No, uvidíme. Hele, já to... A nebo jo, pokračujeme. Takže, jdeme na poslední misi. Zatímco byl Findan pryč, elfové prolomili obklíčení kolem Sirristhala a osvobodili většinu elfího království. Vítězství však ještě zdaleka v kapse nemají, neboť z Airolenu na jeho západě je stále ohrožuje upíří pán Nikolaj. Findan jej musí porazit. Jsme v piči. No, tyhle 7,5, tyhle, tohle je hodně divný, vole, tohle je hodně divná volba, protože jako tolik, jako 7,5, tyhle, to je radnic, ne, hele, berem draka, vole, to jako není o čem. Žel bohu král, kdy zdávno vznešený a spojenec věrný, největší z nepřátel mých teď se stává. Nebesa temná mrazí srdce mé a do očí mých tlačí, ale chrabrost mou neoslaví. Co to meleš? OK. Už teď vím, že jsme v hajzlu, vole. Protože mám za prvý 3 hrdiny, za druhý 2 města. Počkej, ty vole. Moment. Víte co, takhle to uděláme. Ty vole, on má 30 a 20, on má 22 a on má 20, tak to dělo, protože ty. Ach jo, vole, velmi nízká, hele, jdeme na ně. Ty vole, že bych, hele, 40 lučištíků, tak to beru. Tak to beru. Ty vole. Takhle, OK, a střílej. Super. Vydrž. Tady 6 až 9. Hele, já mám ten, ty vole. Vydrž. A konec. Dobrý, pohoda. A prostě tak světlý, ty vole. Nebo se mi to zdá? Zajímavý. Tak, ale velmi nízká. Přijmout. Ale bereme všechno, co prostě je možný vzít. Tak, tady. Ty seš bez šance. Aha, díky, ty vole. Kuráže. Co? Nelze předpovědět. Nebezpečí nízká. Moment. Vlítni sem. Co tady mám postavený? Zase úplný hovno, ty vole. Aha, tak super. Kolik máš těch, ty vole, respektive... Počkat, teď pořád je to bez šance. Tady nízká. Ty vole, jaký... Počkat, hele, vezmem tady. Já nevím, jestli tam teď už někdo vlítne, nebo nevlítne, ty vole. Hele, to nevadí, budem to řešit až... 1000 zkušeností,
normální. Počkat. Jo, takhle, aha. Nelze předpokládat. Počkat, já nevím, jestli bych neměl ty vole být tady. A co tady ta? Tak, tady postavíme. Počkat, tady můžu tohle a tohle, vole. A ty máš co vole za armádu, jenom tohleto. Normální. Pojď tady do háječku, tady to je, jo počkat, jo aha. Bez šance, chápu, vlastně ne, nechápu. Počkat, ale tohle budu potřebovat. Normální, tak bej zpátky, holka. Tak jo, no. Tyhle, co tady budu dělat, vole? Hele, tyrkysový, takže modrý. Jeden. Ty vole, můžeš ale kurva trošku zrychlit, ty parchante modrá, vole. Děkuju. Tak, berem, obsazeno, super. Tak, hele, nějaký obelisk, ty vole. To je divný. Ty vole, zase to je nějaký světlý, vole, to je zase asi nějaký ten, vole. 6 a 10, OK. Ty vole, tenhle ten má, ale i když... Hele, dáme tam obranu. Tak, 10. Hele, tady vydrž. 4, super. 21. Hele, dáme to takhle. Tadyhle dole, super. Tady toho, ten si počká. Tak je to jedno. Dobrá, ale tohle to se mi vůbec nelíbí, to světlí, ty vole, by to vypálí oči, ty vole, vzadu do hlavy, vole. No, takže, tohle, co dělá tohleto? Zase nějaký ty vole, tajnej vole, zvitek s mapou. Ale, ty pojď sem. Já jdu prostě stavět tady, co půjde. Co je tady to? Teda si bojového tance. Ale jdi do háje. Další město. Tady postavíme citadelu nebo bílý les, vole. OK, tak. Tak. Ale ne, já je tam nechám. Nevím, jako, i když ty vole, jako... Prdele, vole. Jako oni toho moc nezmůžou, ty vole. To je taky, to je právě na hovno, vole. Teď ten píčus, vole, zase bude 40 hodin, ty vole, než se dostanu vůbec na řadu. Ty vole, kolik jich máš? 70 hrdinů, nebo kolik, ty vole, do prdele, vole. Ale takhle. Samozřejmě, že zkušenosti. Tady bodíky, co je tohleto? Bílý strom, beru. Jasně, že přijmout. Tak, co tady? Velmi nízká, nelze předpokládat. Ale máš tam dost surovin, takže pojď. Tyhle ty jsou ty vole. Jsou střelecký nebo nejsou střelecký? Nejsou střelecký. Uvidíme. Jedna. Uvidíme. Dva. Tohle nechápu ty vole. Tak, OK. Hele, počkat. Vydrž. Super. Počkej, ne. No, to je jedno. Tak, 3 a 4. To by mohlo jít. Já jsem si, že to dorazí tenhle, a když ne, tak ten drak. Ale to je fuk. Takže, vezmeme teda všechno. Co tady máme? Já se teda zkusím se podívat, jak jsem na tom s tím. Arena, dobrý. Ale jdi do To je jedno, já jsem chtěl město tady stavět. Tak, co je tohleto? Třeba, vole, já nevím, já budu stejně muset. Počkat, moment. Ty. Hovno, takhle. Město. Tak, co můžem vzít? Tohleto. OK. Co můžeme vzít tady? Tohle.
Tak, tak. OK, hele, zkusíme. Co tady ten? To je bez šance. Velmi nízká. Takže tady tyhle, jako já bych to spíš tady prošel. A jako na prozkoumání. Než abych bojoval s někým. Si myslím, že bude jako na průzkum dobrý. Takže tady to velmi nízká. Tady jsem byl, tohle máme. Takže jdeme dál, jdeme prozkoumávat, vole. Kde jako tyhle po mně nejdou, jako v tom. Jako v King's Bounty, takže se nemusím bát, že bych... že by po mně zautočili, když já budu stát, nebo když projdu kolem nich, takže v pohodě. V pohodě. Jak jsme na tom? Peníze, ty vole, 30 tisíc, kolik mi to přidá, ty vole? Ani ne 4, ty vole. Děláte srandu, ne? Nízká. Tak, takhle. Jo, tudy jde, aha. Já se tam nedostanu. Jo, můžu. Můžeme to zkusit, co máme, ty vole? Co máme? 29,97, ty vole. Počkat, co mi dá? Náhodnou surovinu. Tady je to, hele, počkat, já potřebuji sem, tak jdem tudy. Tak jdem tudy, co tyhle ty? Tak, vem to. Co tady? Chatr čarodějnice. OK. Získána nová schopnost. Jo, počkat, já jsem zase... Nízká. Nízká, ty vím, že to je tady, vole, co se otáčím pořád, vole, tady dokola. Já stejně musím nějak někde, nějak ty vole, počkej, ne, tady ty. Jo, počkat, tady vem peníze. To se hodí. Tady vem, co vem tady. Ty vole, já jsem ale... Tady nic není. Počkat, já teda musím... Semhle. Počkat, ty vole, a co je to? Jak se dostanu tady, ty vole, dál, do prdele? Přijáte srandu, ne? Jak se mám... To je možná tudy. Jop, to by šlo, tak ty to prozkoumej tady. Ty vem tohle, počkej. Tohle. Tak, jak jsou na tom? Budou bojovat do prčic, vole. Ale jo, já je vezmu. Tak, takhle. Co je tohleto? Jo, to jsou ty bíly, nevadí. Tak, vystřel. Ty vole, 3. Do prčic. Hej, proč nejde na ty duchy, ty vole? Super. Ty kráso. 2 až 3. Vydrž. 2 až 3. Vydrž. Nechcem ztratit. 3 až 4. Tak jdem po týhletý. Tak. Tady. 5. 4. OK, jdem po týhletý. Ne, já jsem blbec. No. Kde ty půjde tady ten a ten nemůže střílet do prčic. OK, zkus. Jo, počkat, ona tam má... No, jsem blbec. Super. Tak, takhle. 2 až 3. Ne, počkáme. Teď jsem to měl, ale tyhle klidně vem. 3 až 4. Vydrž. 2 až 4. Vydrž. Vydrž. Tak, vystřel. 1, ano. Tak, vydrž. A jdem na to. Tak, takhle. A je to. Ale důležitý je, i když tady asi je to jedno, jenže já tam pořád mám toho modrýho pošukat, ty vole. Do prčic, vole. Já tam pořád mám toho modrýho pošukat, ty vole. Ztratil jsem jich dost, vole. No, nevadí. Ale nalezl si artefakt. Hele, další, nebo jeden. Další, prsten vitality. Tak co teď, ale? Hej, ale děláte si, kurva, ze mě.
OK, takže počkat, musíme tady postavit něco, nevím co stavím, ale to je fuk. Tady taky musíme postavit něco. Jo, třeba, vole, tak. A teď, já tady teda pozbírám úplně všechno. Počkat, co je to tady, vole? Tohle to je co? Lovecká bouda. Aha. Takže moment. Velmi nízká, nelze předpokládat. OK, budou bojovat. Super. Tak, jdeme na to. Střílej. Potřeboval toho, ty vole. Potřeboval bych... 10, 15 až 23. Dobře! OK, počkáme. Dráček tam nedoletí, takže počká. Tady tři. Takže počkat, počkat a konec. Hotovo. Super! Tak co dál? No tak. OK. Moment, já bych se mohl podívat na ty na úkoly, co? Znič lokaje a Findan musí přežít. OK, takže tam ty dva přežít nemusí. Super, to je dobrý vědět, vole. Hele, jdeme na tyhle ty. Kruci. No to je jedno. Jedna až dva. Ale máme čas. Jako oni budou... Ty vole, jsem to měl teďka 4. Nebo dva, vole. Tohle nepochopíš, ty vole, že ten luk je lepší než kouzlo, vole. Tak, pojďte, kreteni. Tak, 7-8, to znamená... OK, 7-7. Vy kreteni, ty vole, ty duchové tam jsou, proč, vole, debilové, vole? 2 a 1. Ale já jdu po tomhle toho, že ten je teďko na řadě, teda způsobí co nejmenší tu, co nejmenší újmu. I když, ty vole, on mu vezme třetinu, no tak to mě poser, ty vole. No tak to mě poser, vole, 2 až 5, ne, 2 až 3, ano. Děláte prdel, ne, ty vole, 1 až 2. Kurva. Tak pojď se, brášku. 1 až 2. 1. Ty vole, já musím bojovat, kurva, do prdele, vole, tak jdem potom do toho. Další jedna, super. 1 až 2, OK. 0 až 1. Ne. Super. A ještě jednou. No paráda. Tak, ty duchové jdou proč takhle skurveně, vole? Opleť mu toho zabíhl. No, je to. No, nějaký ztráty tam byly. To bohužel jsem se nevyhnul tomu, ale... Ten taky nevím, kam ho posílám, ty vole, ale to nevadí. Tady teda postavíme třeba tohle, no, konečně. Tak. Tady postavíme třeba tohle, vole, nevím, budeme stavit prostě a budeme se připravovat na válku. Ten modrý, ty vole, ale já jsem na ostrově, jak se teda mám dostat, jako koupit si loď, vole, tak asi jo, ty vole. Tak asi jo. Hele, zničíme, nebo ne, zničíme. Do píči dělej, ty kreténe, vole, tady nebudu čekat 4 hodiny, čuráčku, vole, vyjebanej, děkuju. Proč se mi zdá, že jednoho posílám tam, kde byl ten druhej? A druhýho tam, kde byl ten první. Budou bojovat. Na nic, ale já jdu teda semhle. Kašlu na to. Tak, prachy budou potřeba. To sypíš. Tak, co tady? Nízká. Počkat, co tady, ty vole, proč jsem si tohleto neodhalil? Počkat, já potřebuji toho, vole, stavět, kurva.
Takže tohleto, to je jasný. A tohleto, třeba tohle, vole, nevím. No dobrý, tak postavím příště tohle. Ty vole, vůbec nevím. Hej, počkat, já hned, hele, první co, ty vole, tenhle mě sere do pr... No to je jedno, hele, v klidu, jo, já nevím, jestli jsem tady jako něco udělal špatně nebo dobře, ale případně můžu začít znova, takže asi nemá smysl to nějakým způsobem protahovat. Odhalila se ti část mapy. Hele, budou bojovat, OK, tak jděte do prdele, kreténi. Tak, šup, střelbu. Proč nestřílí i tady ten pošup, ty vole? Já jsem idiot. Dva. Střelecká, vole. 10, 10, super, vole, dobrý. I když jako on by to bylo jedno, protože bych stejně nic neudělal, takže... Tak, OK. Vezmeme teda dřevo a důl, obsadíme. Co mi ještě schází? Tohleto. Ne, tohoto potřebuji sejmout, vole. A vzít si tady botičky. 10% odolnost vůči magii, aha. Počkat, co je tady to? Lovecká bouda. Tady to prostě dodělám tak. Takže ty pojď. Vůbec nevím, kam posílám tohodle, vole. Ale to je jedno. Tady toho posílám zpátky do domečku, to vím. Ne, já jdu zase k to, tady jedno, vole, já to prcám, hele, počkat, ale co jsem chtěl zjistit, jo, tady, OK, takže tohle tady vypadá, že přístav není, fajn, nevadí, co je tohleto, věž, tržiště, bílý les, koupíme les, konečně, počkat, ne, jdi do háje, to budeme řešit až potom, a tady, přístav taky není, ty vole, tak jak mám ty vole získat? Do prdele, vole, tak jak mám asi kurva ty vykrete... Ty vole, tak jste normální, do prdele, vole. Tak jste kurva normální. Tady ty vole není nic, co bych jako... Ježíš, ale kurva ty vole, do prdele, vole. OK, budou bojovat, nevadí, nějak se s ním doufám poradím. Tak, hele, střelba, šup, jeden, jo. Ty vole. Branu. To je kreten. Tak to ses posral, ty vole. 3, 2 a 2. Dáme tohodle. I když já jsem měl dát, no to je jedno. Tak, dráček. Hej, to ses pos... 2 až 3, 1 až 3. A jdem takhle, vole. Novida! Tak, pojďte dopředu. Tak, 2 až 4. Ne, beru tohle. Super. 1 až 2. OK, vezmu tohle. Samozřejmě, vole, že to nevíde do prdele, vole. Dobrý. Tak, jedna, tyhle, ten dráček tamhle nedoběhne. Že ne? Doběhne, super. Nebo doběhne, doletí. Super. Tak, OK, hele, lepší magie, mistr, brilantní mystika. Trvale zvyšuje sílu kouzel. Beru, vole. Tak, super, jasně, že ty. Beru, moment, takže. Jak jsem na tom dobrý, jo, já můžu mít 2 prstýnky, no tak to je paráda. Tak, koho dál, teda jdeme tady poškádlit. Tady ty, jo, jdeme na tyhle ty. Tak, co ty? Ty pojď, hele, já bych možná mohl zkusit, co tady ten. Aha, odhalila se část mapy, to je super, ty vole. Já nevím, jestli tady ten tady byl. OK, super, takže já jdu sem, tak. Takže, tady přístav není, takže jsme v prdeli. Hele, a tohle se vykašlu. Moment, ne, hele, počkat.
Já bych potřeboval... Hele, tady nabereme všechno, respektive... Projdu tady ten ostrov celý. A zkusíme... Zkusíme... Co dál? 8, super. Tady ty jsou střelecký, takže pojď dopředu. Ty 4 až 7. Zkusíme takhle jenom. 2. Ty vole! 2 až 3, 2 až 3. Dobrý, jdem na tohohle toho. Nebo na tuhle tu jednotku, tak. 3, 4. Na tuhle tu jednotku. Tak. 3. OK. Super. Bohužel. 11. No, zkusíme. Ty vole! No vidím. Tak jo. Takže, projdem tenhle ostrůvek, ale pak já nebudu vědět, co mám kurva dělat, vole. Takže, dej to sem. Tady to. Hele, tady. Ty vole, oni budou taky bojovat, ty vole, to jsou debilové, vole. 157. Tak to vydrž. Ty taky vydrž. Ty taky vydrž. 3 až 4. Super. 9. Paráda. OK. Takže 136. 2 mu bere, ty vole. Takže nic. Hele, 16. 7 a 8. Super. Počkej. Ty vole. 10 až 14. Hele, počkáme ještě chvilku. Hele, chvilku ještě počkáme. Řekl jsem, počkáme. Ty taky. Tak. Hele, dokud to nebude pod stovku. No, možná dokud to nebude pod 80. Tak, OK. Hele, 5, super. Je to pod stovku. 6 až 9. Hele, dráčka nechci tam jako obětovat. Hele, 4 až 7. OK, zkusíme teda ještě. Ty vole! No vydá. 5 až 7. Vydrž. Vydrž. Pustíme tam tyhle ty. Pustíme tam duchy. To si píš. No vydá. No vydá. Paráda. 6 až 9. Nechoď tam. Taky tam nechoď. Tady 6 až 9. Super. Dalších 9. Super. Ty vole, střílej kurva z toho luku rychlejš, ty vole. A další. 4. Super. 7. Ne. No, končíš. Paráda. Tak, OK. Takže tady berem, jasně, že berem. Tak, co tohle? Hromada dřeva. Jak to, že nemám... Mágova chatrč, to potřebuju, ty vole, proč jsem... Tak, doběhneš tam? Nedoběhneš, nevadí. Doběhneš tam? Nedoběhneš, nevadí. Tak. Takže, co postavíme? Třeba tohle, vole. Dobrý, v pohodě. Co postavíme tady? Třeba tohle, to si píš. Ty vole, já nemám ale na to. Do prdele, já už nebudu mít suroviny, kurva. Do pytle, vole. No nic, tak bráško. Musíš to tady, ty vole, co nejdřív... Ne, potřebuji tu ďáblovou chatrč... Teda ďáblovou, tady mágovou, vole. Ty pičo, ten modrý je pomalej jak hovno, vole, možná protože kdyby si říkal modrý hráč, tak je to mnohem rychlejší, než si řekne Tyrkisový. Prdele, dělej ty krati! Debil, vole. Tak, beru, budou bojovat, nelze předpovědět, super, kreténi! Tak, další tady, super, OK, bojujem, ale. Super! Ty vole, no nic, hele, počkáme.
Tak, tady toho. Jedna, tyvo dva, dobrý, 4 a 6, ale pořád má nejvíc tenhle ten. Dobrý. Jo, počká, to je 3 až 4, 3 až 5, ano, ano. Jo, počká, jo, to je tam ten, takže v cajku. Tak, 4, hele, máš nejvíc. Tady ten prostřední je možná lepší, ty vole, si myslím. Jo, ten vypadá na lepšího. Dobrá. A 2, 1 až 2, 3 až... Hele, jsi v dosahu, takže tady na toho pojď. Dobře! Tady nic, dráček. 5 až 3 až 5. Tady vydrž. 4 až 6. Ty vole! A 4 až 6. Samozřejmě, ty vole. Ne? Já se poseru, vole. Já se to je jedno, vole. Nevadí, nevadí. On se vylečí, nebo nějakým způsobem. Zotaví. A... my můžeme teda sem. Super, ty vole, k čemu mi tohle to bude, ty vole? Já se potřebuji dostat, ale... počkat, já teda musím sejmout ty kostěný draky, vole, nebo přízračný. Hej, ale jak se... hele, vy dementi, vole, neser... neserte mě, ty vole, řekněte mi, jak jsem... hej, jaký podzemí zas, ty vole? Mám jako sejmout, ty vole... jo, tady tudy mus... počkat, vole, a kam se dostanu? Jo, tady je nějaký teleportační podsranej zařízení, vole. Do prdy, vole, tak to je v hajzlu, tak to je v hajzlu, vole. Do prdele, kde jsou? Tady jsou, takže já potřebuju tohohle toho dostat semhle. A já potřebuju se soustředit na tenhle ten baráček, teda jo. Já se potřebuji soustředit na tenhle ten baráček. Vydrž. Hele, ty. Pojď sem, kámo. Hele, takže tyhle ty... počkat, ne, hele, moment. Moment, můžem vylepšit něco. Můžem tady vylepšit tyhle ty. To si píš, tak. OK. Takže. Moment. Naučil ses nové kouzlo. Takže pojď sem. Tak, dej to... počkat, moment. Tady ty můžu dát semhle. Tady ty můžu dát semhle. Tady ty, hele, dáme ti další střelecká, vole, prdele. Tak, OK, rozdělit, super. Tak, tenhle ten už tam je lepší, těžká, pořád těžká, ty vole, do prčic. Jo, já potřebuji teda se soustředit na tenhle ten, a co máme tady, citadelu, cech mstitelů. To je věž, mystické jezírko, tak, co můžem teda. OK, to zjistím až potom. Tady ty vole, mi se úplně nechce to, vole. Ale na to teďko kašlu. Tak, já to teda, jo, já vím, že tam nemám dost těch, ale to nevadí, to teďko není důležitý. Nebo počkej, ty vole, já jsem chtěl tohodle, vole, neser mě. Počkej, tak to, že mám tady... hej, vydrž, vole. Já se potřebuji, já nevím, k čemu by... jo, počkat, tam je ten, vole, teleportační do prdele, vole, brána, vole. Ty vole, to tady budu čekat, ty vole, ale 40 let, ty vole, než velmi nízká. OK, tak, hele, nechat je být, OK, vezmem tohle, uhni, a jdeme se. Tak, za prvý, nemůžu. Hej, to snad není možný, vole, počkej, takže tady, co si dáme tady, skladiště surovin, lovecký srub, OK, takže, takhle, ty entíky bych asi nechal, počkat, to znamená, dráčka, takže takhle, já to asi uložím, a zkusíme to, uložit, OK.
To je poslední, co zkusím teďko, jo, v téhle epizodě. Takže... Hele, jdeme na to! Huh! No, možná jsem si mohl počkat trošku díl, ale to budem řešit až potom, že jo? Takže střílej. Ty piču. Počkat, tady ten má nic, tady ten taky nic, tady ten taky nic. Takže počkáme. 85, ty vole. OK, tak, nikoho, ano. 2 až 4. Tak to moment, hele. Takže jednoho, nebo 144, 184. 80. Si děláš prdel, ty vole. Já jdu na tohohle pošukám, si sejmu tady toho, ty vole. Fuh. Ty vole, tohle bude průser, vole. Tohle bude fakt jako průser, vole. Tohle bude fakt jako velký průser. 1 až 3. 2. Jasně, že jo, vole. 1 až 2. Hele, zkusíme. Tady to nemá smysl. Ty když ty vole, tenhle jde jako první, takže jdu na něj. Třeba bude mít kliku. No třeba taky ani hovno, vole. 1 až 2. Tyhle počkáme. 3 až 5. OK, potřebuji tady ty. Tak, jak to uděláme? 1. 29. OK, jenže on půjde potom. Tak je to jedno, vole. OK, ale potřebuji... Jo, super. 0 až 1, ano. 4 až 6. Počkat. Hele, já ho zkusím vzít, ty vole. Tam mám zabije toho draka, ty vole. On mi ho zabije, vole. To říkal, ty vole, do píči. Počkat, kdo jde teď konc? 1. Takhle. Duchové, hele, duchové, super, duchy pošlu sem. Já potřebuji sejmu tady toho, ty vole, to bude největší hrozba, vole. 1. Ty vole, pořád jenom jednu, jo. Děláš srandu, ne? 17. Ty vole! Ten mi zabije ty vole rovnou, vole, tyhle ty. Hele, sleduj. Říkám ty vole! To si děláš prdel. On mi vezme ty vole tři... No tak to mě poser ty vole dva. Tak to nemůžu dát ani hovno, vole. Tohle nemůžu dát ani hovno, vole. Tam bude potřeba ještě dalších asi ty vole tak 7 až 20 měsíců. Protože jinak jsem v prdeli, vole. No, vole. Kolik? 15. Ano, s tím se počítalo. 33. Super. Takže tak 2. OK. To je čurák. On mi tady kosí ty vole úplně všechno, vole. Úplně všechno, ty vole. No nic, ale. Jako tam není potřeba chodit. Ale ty pičo, on mi sejme tady ty vole všechny. To je jasný, vole, jako 600, ty vole, to nemám šanci, ty vole. Tak, kolik? Jednoho, super, další dva, 0 až 1, nevadí, vole. 2, pěkný. Samozřejmě, že se trefí, ty vole, čurák, vole. Jasně, ty vole! Ty pičo, tak to nedám ani hovno, vole. V tomhle tom rozložení vůbec, vole, ani hovno. Poslední tři duchové. Teď bych musel mít tak 80krát by museli minout, vole. Super, poprvý. Ano. Tady ano, super, takže všechno, vole. Minuli, paráda. Minou. Super. Ne, prostě nejde, vole. Takže nic, no. Zase příště. Díky moc za všechno.
Mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.